televize. Chybějící vyhlášky, které upřesní zadávání veřejných zakázek podle nového zákona, mají další zpoždění. Legislativní rada vlády odmítla dva klíčové dokumenty. Předělané verze dostane až příští týden. Nový a přísnější zákon platí od dubna. Má omezit korupci u tendrů a do budoucna ušetřit miliardy korun. Odpůrci zákona v žertu říkají, že se šetří už teď, protože zakázek se kvůli chybějícím vyhláškám vypisuje míň. Píšou a přepisují. Na Ministerstvu pro místní rozvoj se dál rodí série 8 vyhlášek, doprovázejících zákon, který platí už přes 2 měsíce. Zadavatelé, kteří se jaksi odhodlali to vyhlásit bez těch vyhlášek, tak to podle mě povede k jejich zrušení. Rušení nových tendrů se ministerstvo neobává. Zadavatelé ovšem od dubna přibrzdili a oznamují málo zakázek. K dalším připravují nově požadované zdůvodnění měsíc předem. Nejasnosti mají vysvětlit vyhlášky. I ty se na pár týdnů zasekly. Legislativní rada vlády označila ty vyhlášky jako příliš návodné. Vyhlášky ve svém celku nebyly ani návodné, jako spíše dispozitivní normou. To jest ponechávaly příliš smluvní volnosti pro zadavatele a zhotovitele příslušných stavebních zakázek. Další spor podle Radiožurnálu vyvolává novela ve vědeckých kruzích. Nám hlavně vadí to ustanovení, že pokud dostaneme jednu jedinou nabídku, tak musíme to výběrové řízení zrušit. Týká se to přístrojů, jako je třeba tenhle ve Fyzikálním ústavu Akademie věd. Jsou unikátní, drahé, vyrábí je minimum firem, nezřídka jen jedna. Pokud je schopen opravdu odůvodnit, že existuje opravdu pouze jeden dodavatel, tak pak se dělá takzvané jednací řízení bez uveřejnění. V podobné situaci se můžou ocitnout všichni, kteří potřebují z jakýchkoliv důvodů výjimečné zboží či služby. Vědci se obávají hlavně následných stížností po uzavření tendru. Jan Čenkýř, Česká televize.